Omlouvám se, nemám čas. Strašně spěchám. Mám schůzku. To byly slova, které jsme zaslechli při natáčení reportáže Koláč pro hospic. Doba nás nutí být efektivnější, rychlejší, produktivnější, ale jednu věc neošidíme a to je naše stáří, které pomalu přichází, ať se snažíme sebe víc bránit. Pomoci s posledními dny našeho života pomáhá diecézní Charita Brno, která mimo jiné zajišťuje domácí péči pro umírající. A tak již tradičně pořádá sbírku Koláč pro hospic. Koláček je odměna, když lidé přispějou na rozvoj domácího hospice svatého Martina v Břeclavi, tak jako odměnu dostanou koláček. Ale máme i trubičky, makronky a tím chci poděkovat všem našim podporovatelům, cukrářům, pekařům v okolí. Takže ještě moc krát děkujeme za podporu a samozřejmě lidem, kteří přispěli. Když to nestihnete přispět dneska, nebo když nestihnou přispět dneska, tak tato akce Koláč pro hospic trvá až do konce října a podívat se můžete na www.koláčprohospic.cz, čili koláčprohospic.cz. Jedná se již o tradiční akci, která se koná ve více městech našeho regionu a stává se pravidlem, že přispěvatelé již tradičně kupují koláčky pro sebe a své blízké. Je to sbírková akce Koláč pro hospic, kterou pořádá diecezní Charita Brno. A my tady v Břeclavi máme na několika místech, máme další nová místa. Máme to jednak tady na u gymnázia, tradiční místo, potom máme tady u centra, u shoppingu a také u městského úřadu. Tato akce již, jak jsem říkala, je tradiční a podporuje domácí hospic svatého Martina v Břeclavi. Je vůbec důležité přispívat a podporovat charitu? Dokud jsme zdraví a produktivní, zdá se nám tato činnost nezajímavá a zbytečná. Ve chvíli, kdy naše zdraví nebo naše produktivita skončí, jsme vděční za tyto služby. Jestli přispět nebo ne, záleží na každém z nás. Myslím si, že je velmi důležité přispívat nebo podporovat domácí hospic a vůbec služby podobné tohoto charakteru, protože jsou to služby, na které stát nedosáhne. A my jsme tady proto, abychom lidem pomáhali, abychom zprostředkovávali pomoc, což si myslím, že teda je velmi, velmi důležité.